Měli bychom být tady ve spojení s panem inženýrem Stadlerem, který zastupuje společnost Diamo, a tím tématem by mělo být téma zahlazování následků těžby uranu. Takže já vás mezi námi velice vítám, předávám vám slovo a je to vaše. Možná jenom připomenu, že celý ten záznam teď nahráváme, protože se nachýlil pozdní čas a řada učitelů i studentů odbíhá za svými povinnostmi, takže z tohoto důvodu jsem vyhověla tomu, aby se mohli potom podívat na jednotlivé příspěvky, které nestihnou ze záznamu. Dobrý den, slyšíme se? Slyšíme se velmi dobře, dobrý den. Dobrně. Vítejte mezi námi. Jestli mohu začít? Určitě můžete. Dobrá. Takže já bych se rád nejprve představil, mé jméno je Josef Stadler, pracuji ve státním podniku Diamo v odštěpném závodě těžba a úprava uranu Stráž pod Ralskem, který je mnoha usneseními vlády a samozřejmě svým zřizovatelem, což je Ministerstvo průmyslu a obchodu, pověřen sanací po těžbě uranu v oblasti Stráž pod Ralskem a Hamr na Jezeře. Je škoda, že ta přednáška nebo to povídání se, nebo je možné v současné době dělat jen tímto vzdáleným způsobem, protože máme na dané téma, na téma sanací a zahlazování následků po těžbě, udělaný krásný film, zhruba půlhodinový. Máme udělané krásné prezentace, máme běžně v běžném životě připraveny naše kolegy, kteří jsou již v důchodu a které pověřujeme právě přednáškami na různých seminářích, konferencích, kongresech a tak dále. Jsou to přímo profesionální mluvčí, kteří se tím zabývají někteří i celou řádku let. Vlastně prezentováním naší činnosti provázejí exkurze, tím nám samozřejmě uvolňují ruce na normální běžnou denní práci. Dneska to teda zkusím odprezentovat já sám, čímž se teda předem omlouvám za případné nedokonalosti. Jak jsem říkal, jsme pověřeni zahlazováním následků po hornické činnosti, která v té oblasti byla realizována jak hlubinou, tak chemickou těžbou. Proč vlastně něco zahlazujeme, bych shrnul nějakým krátkým úvodem vůbec o celé historii těžby uranu nebo o existenci těžby uranu v oblasti Stráž pod Ralskem a Hamr na Jezeře. Zde se vlastně už někde počátkem 60. let na základě výsledků letecké gamaspektrometrie zjistilo, že se tam v podzemí nachází něco zvláštního, co v té době nikdo neočekával, že by tam mohlo být, a typovali na ložisko uranu, což všem přišlo zvláštní, že by v křídových usazeninách, vlastně v píscích, mohlo něco takového být, protože do té doby vlastně geologové znali jen klasická ložiska, jako byla Příbram, Rožínka, jižní, západní Čechy, neznali něco podobného v sedimentech. Nicméně v roce 62, když se provedl první průzkumný vrt, který opravdu to měl prověřit, zda teda se mýlí či nemýlí ta letecká gamaspektrometrie, tak zhruba v hloubce 200 metrů objevili opravdu uranové zrudnění. Rozjel se poměrně masivní průzkum, který byl v těch letech 1963 až 71, a zjistilo se, že opravdu toho uranu v oblasti je poměrně veliké množství a že do budoucna zřejmě by se mohlo jednat o velice perspektivní oblasti a perspektivní ložiska a mohla by do budoucna vlastně nahradit v té době už pomalu skomírající těžbu na Příbrami i na Dolní Rožínce. V oblasti vzniklo nebo bylo stanoveno několik ložisek, především to bylo ložisko Stráž pod Ralskem, ložisko Hamr, Křižany, Osečná kotel a postupně ještě ložiska Břevniště pod Ralskem, Hvězdov, Holičky a Mimoň. Jenom pro představu, ještě pořád v současné době je na těchto ložiscích
kmání, v uvozovkách kmání, zhruba 170 tisíc tun uranu. Takže ta zásoba je opravdu zajímavá a předpokládáme do budoucna, že dříve nebo později ať stát nebo nestátní těžaře dozajista tyto zásoby přilákají. Protože toho uranu tam bylo opravdu velké množství, dalo se předpokládat, že teda bude reálná těžba. Byl samozřejmě v těchto letech z hlediska stavu a politické situace v Evropě a ve světě, závodu ve zbrojení a tak dále, předpokladu výstaveb nebo masivní stavby atomových elektráren, byl samozřejmě zahájeny přípravy na otevření těžby nebo zahájení těžby. To vypuklo zhruba v roce 1965, kdy se začaly přípravné práce na jak hlubinné těžbě, tak na chemické těžbě. V tom 65. roce byla zahloubena první jáma, když se věnuje nejprve krátce té hlubinné těžbě, byla zahloubena první jáma, nicméně byla založena v tak nešťastném místě, že nebyli schopni tehdejší horníci při tehdejších technických možnostech tu jámu vůbec vyhloubit a ta ražba té jámy byla ukončena zhruba ve 130 metrech a dále se nepokračovalo. Ještě v tom roce byla založena jiná jáma ve hodnějších podle geologů a hydrogeologů ve hodnějších podmínkách a tu už se dařilo zrealizovat. Postupně se hloubily jámy postupně na jednotlivých dolech, které vznikaly. Byl to důl Hamr 1, následně důl Křižany 1 a jako poslední vznikal a měl vzniknout důl Hamr 2 Lužice. A ty jámy se postupně hloubily teda od toho roku 1965 v podstatě až do roku 1987 s tím, že celkově vzniklo 8 jám. 4 jámy měl ten důl Hamr 1, 2 jámy byly na dole Křižany a 2 jámy měly být na tom budovaném dole Hamr 2. Vlastní dobývací práce v podzemí se rozjely v roce 1971 s tím, že byly na tom velkém dole Hamr 1 v letech 73 až 75 zastaveny vlivem totálního zatopení dolu a vyzmáhání této havárie. Nicméně ty dobývací práce se rozjeli se poměrně ve velkém a zase jenom pro představu, jak ty doly byly velké a rozlehlé za vlastně dobu těžby, to znamená za to období od těch 70. let, od roku 71, kdy byly zahájeny dobývací práce, až do roku 93, kdy byly teda ukončeny na tom posledním dole, tak bylo vyraženo takřka 51 kilometrů překopů, k tomu takřka 40 kilometrů, dalších 40 kilometrů chodeb, celkově 8 kilometrů komínů, které propojovaly jednotlivá patra a bylo vydobyto z dobývek, ze kterých se dobývala ta uranová ruda nebo ten písek obsahující uran, tak bylo vydobyto takřka 4,5 milionu metrů krychlových. Z tohoto množství se za ta leta podařilo získat takřka 11 milionů tun uranové rudy, ze které se na chemické úpravně vlastně postupně, nebo na chemických úpravnách, protože v první fázi se to vozilo vlastně do příbramské úpravny Mydlovary a poté teprve se to upravovalo přímo na úpravně ve Stráži pod Ralskem, tak za celé to období těžby se vlastně podařilo vytěžit na těch dvou funkčních dolech takřka 12 tisíc tun uranu. Podobně, jak jsem říkal, byla zahájena i chemická těžba také v tom roce 65, kdy vlastně byly zahájeny první vyhovací pokusy, snaha o to najít nějaký vhodný roztok z chemických látek, který by byl schopen uvolňovat prioritně uran
z toho pískového, z té pískové horniny, z toho písku a ve formě vlastně jakéhosi roztoku, aby bylo možné jej čerpat na povrch a zde zpětně vlastně ten uran získávat a očištěnou kyselinu nebo očištěné chemikálie zpětně používat vlastně zase pro další vylhování. Postupně se na to přišlo, přišlo se na to složení, že nejlepší a nejideálnější je kyselina sírová za účasti kyseliny dusičné, fluorovodíkové, v případě čpavku. Každé ty chemikálie měly svou funkci, vznikaly různé směsi a tak dále. A v podstatě v roce 71 bylo založeno první vyluhovací pole a od roku 74 byla vlastně schválena, dá se říct, v Evropě naprosto ojedinělá dobývací metoda, a to dobývací metoda podzemního nebo podzemním vyluhováním. Ve světovém měřítku ta chemická těžba nebyla nic nového. Jako vzor si tehdy brali těžbu v Kanadě, kde probíhala standardním způsobem. Ovšem samozřejmě v Kanadě probíhala naprosté pustině bez jakýchkoliv dopadů do ekologie, životního prostředí, bez jakýchkoliv dopadů vlastně na povrch a tak dále. Nikomu to tam nevadilo. Tady uprostřed střední Evropy ta situace byla samozřejmě významně jiná. A ještě byla významně komplikovaná tím, že vlastně ten důl hlubinné těžby byl založen, dá se říct, v těsné blízkosti toho dolu chemické těžby. Každý z těch dolů samozřejmě potřebuje jiné prostředí. Hlubinná těžba potřebuje co nejosušenější prostor, naopak chemická těžba potřebuje co nejvyšší hladinu podzemních vod a těch těžebních roztoků, aby bylo možné rozumně roztoky vlastně z toho podzemí čerpat. Ten problém se podařil vyřešit velice ojedinělým řešením a tím byla takzvaná hydrobariéra. To byla vlastně linie vrtů, několika desítek vrtů, poměrně těsné blízkosti vedle sebe, do kterých se vtláčela voda, ještě dnes nám funguje, protože i dlouhé roky po vlastně ukončení činnosti, jak v podzemí, tak de facto na tom dole chemické těžby, existuje to rozhraní mezi těmi dvěmi prostředími, nejsou hladiny srovnány a pořád vlastně ještě tu hydrobariéru, byť ve množství, řekněme, třetinovém nebo čtvrtinovém oproti tomu běžnému provozu využíváme. Pro představu laické veřejnosti, jak to vlastně funguje, přirovnávám to ke vstupu například do obchodního domu v zimě, kdy venku je 20 pod nulou, vevnitř v obchodním domě je 20 nad nulou a přímo v těch vstupních dveřích se neustále z pravidla z vrchu vhání tryskami proud teplého vzduchu, který vlastně drží oddělený prostor venkovní s tím svým mrazem a odděleně ten prostor vnitřní s tou svojí vlastně teplou zónou. Na stejném principu vlastně fungovala ta hydrobariéra, která de facto v podzemí vytvořila jakousi zeď, která udržovala ty velmi rozdílné výšky hladin. Jinak proto, aby se ta chemická těžba mohla pořádně rozvinout, bylo postupně vybudováno 37 vyluhovacích polí na celkové ploše takřka 750 hektarů. A bylo tam odvrtáno dohromady takřka 15 000 vrtů, přičemž zhruba 8 000 vrtů bylo přímo těch technologických těžebních. Další vrty měly různé funkce, ať to byly monitorovací, technické nebo jiné. A samozřejmě, jak jsem na začátku říkal, ta chemická těžba představovala uvolňování uranu pomocí chemikálií.
tím se vlastně dostáváme k tomu problému, který jsme si vytvořili. Za to období fungování chemické těžby, to znamená od toho roku 1971 do v podstatě roku 1991, bylo do podzemí vtlačeno více než 4 miliony tun kyseliny sírové, víc jak 300 tisíc tun kyseliny dusičné, víc jak 100 tisíc tun čpavku a zhruba plus minus 25 tisíc tun kyseliny fluorovodíkové. V médiích určitě jste někdy viděli, že se ve své době o tom psalo jako o jezeru kyseliny sírové v podzemí. Samozřejmě tak to úplně není, protože dostávaly se ty chemikálie do horninového prostředí. Za prvé se točily, takže se ji vyčerpávaly, za druhé se dostávaly do horninového prostředí a do vlastně podzemních vod. Nicméně tou chemickou těžbou globálně bylo ovlivněno takřka 27 km čtverečních ploch a více než 380 milionů metrů krychlových podzemních vod. Naštěstí se pořád ovšem díky tomu systému čerpání a vtláčení dařilo těch, řekněme, 99% těch roztoků kontaminovaných tímto množství kyselin držet v prostoru vyluhovacích polích. K tomu právě ve velké míře přispěla i ta zmíněná hydrobariéra, která vlastně tvořila zeď takřka kolem dokola nebo ze dvou třetin prostoru vyluhovacích polí dolu chemické těžby. Takhle to fungovalo a mělo fungovat, tak jak se, řekněme, ještě někdy v půlce 80. let říkalo, takřka až do skonání věku, minimálně do doby, než se vydobyde celý nebo veškerý uran, který v té oblasti a na těch dalších ložiscích je. Vlastně na tento rozměr se koncipovala chemická úpravna, která byla budována od roku 73 zhruba do roku 78. A i odkaliště, které se připravovalo vlastně o celkové rozloze takřka 200 hektarů a mělo přijmout až 30 milionů kubíků rutu po chemické úpravě těch uranových rud. Takže ta koncepce byla vlastně velkolepá na jak objem, tak na vlastně dlouhou dobu, kterou to mělo fungovat. Nicméně změna poměrů už koncem 80. let, vlastně omezování zbrojení, ustoupení od těch studeno-válečnických témat, omezování výstavby atomových elektráren, velké ekonomické problémy tehdejšího Československa, tak už v době socialismu v roce 1987 vedli vlastně k zastavení výstavby toho třetího dolu, to byl ten důl Hammer 2 Lužice, který měl vzniknout jako další těžební závod a vlastně nedobudované jak podzemí, tak povrch byly převedeny vlastně do likvidačního režimu. Po změně režimu na konci roku 89 vlastně se neprodleně do likvidace dostal i důl Křižany 1 a v roce 93 byla jedním z usnesení vlád zastavena těžba i na tom hlubinném dole Hamr 1 s tím, že stát zváží, zda bude či nebude pokračovat v těžbě. V roce 1995 bylo nakonec rozhodnuto, že těžba nebude obnovena a důl přešel vlastně plynule do úplné likvidace. Od toho roku 87 de facto, roku 90, kdy byla zahájena likvidace dolu Křižany a 95, kdy byla zahájena likvidace dolu Hamr 1,
Ta likvidace postupovala více či méně, poměrně rychle postupovala v podzemí bez nějakých větších problémů. Tam stát, který začal samozřejmě financovat útlum těch dolů, ty své finanční závazky plnil, řekněme, bez problémů. Větší potíže byly potom s likvidací povrchu, kdy především v té druhé polovině 90. let přišly ty finanční restrikce, takzvané Klausovy balíčky a tak dále, kdy stát začal vlastně regulovat a snižovat náklady, které plynuly na zahlazování vlastně těch následků hornické činnosti a především snižoval náklady na likvidaci těch povrchových areálů dolů. Takže ta likvidace vlastně probíhala podzemí až do roku 2003, kdy byly zlikvidovány poslední jámy a postupně na povrchu až vlastně do konce roku 2015, takže to trvalo celých dlouhých 25 let, než byla beze zbytku vlastně dokončena likvidace jak podzemí, tak kompletně všech povrchových areálů po všech dolech, to znamená ten důl Hamr 1, důl Křižan 1 a důl Hamr 2 Lužice. A prostor byl buď už částečně zrekultivován, anebo je připraven k rekultivaci. Na chemické těžbě to bylo obdobné. Tam vlastně po změně režimu již v roce 1991 bylo zastaveno veškeré rozšiřování chemické těžby. Chemická těžba byla prohlášena za poměrně významnou ekologickou zátěž státu a bylo stanoveno, že je nutné komplexně posoudit a stanovit ekologické podmínky buď dotěžení ložiska, anebo ukončení té těžby a provedení sanace. Následovalo jakési přechodné období, kde se teda zvažovalo, co dál, zda je možné, či není možné vlastně ten prostor, ten důl chemické těžby jen tak zavřít, dát tam řetěz na vrata, zbourat povrchové areály a odejít a podzemí nechat svému osudu s tím, že si příroda pomůže. Ale pro to zvážení se nakonec udělalo to nejlepší, co bylo možné, a to velice podrobná analýza rizika, zda je možné to nechat na přírodě, nebo zda je nutný nějaký sanační zásah. Ta kompletní analýza rizika byla vlastně dokončena v roce 1997 a zpracovávali ji jak zaměstnanci vlastně uranových dolů, tak především odborníci z Vysoké školy chemicko-technologické, ať Praha, Pardubice, z Akademie věd, výzkumných územů, ústavů, z ústavů, které se věnují vodohospodářství a tak dál, a tak dál. Byla to celá plejáda opravdu špičkových nebo nejlepších odborníků v zemi v té době a dospěli k jednoznačnému závěru. Příroda si sama nepomůže, není možné nechat sanaci, nebo v uvozovkách sanaci na přírodě, protože by došlo k tomu, že ty roztoky v podzemí, které obsahují především sírany, dusičnany, amonejonty, hliník, železo, polovinu Mendelovy tabulky, které vlastně s dalším stykem s tou horninou uvolňují zinek, nikl, chrom, berylium, vanad, arzen a tak dál, že prostě není možné to jen tak pustit na volno, protože dříve nebo později by bez sanačního zásahu došlo jejich k pohybu směrem přirozeného proudění vod k jeho západu, směrem vlastně od Stráže na Mimoň a směrem dál k toku Labe. A dříve nebo později by se prolnuly ty roztoky z Cenomanu, z Cenomanského horizontu, který je ten těžební, s pitnými vodami Turonské zvodně,
která je vlastně největším rezervoárem pitných vod v celé střední Evropě a následně by došlo i zřejmě k kontaminaci Labe a vodních toků s Labem spojeným a došlo by k naprosté katastrofě ekologické, která by nejspíš vůbec neměla v Evropě, možná na světě, obdoby. Takže bylo stanoveno, že ten zásah musí být aktivní. Byl zpracován postup, který schválil MPO, který tomu postupu se říká technický projekt likvidace. A zde byly stanoveny nějaké postupy, v té době bohužel trochu idealistické, s tím, že by v rámci sanace horninového prostředí a čerpání roztoku, že by jejich přepracováním mohly vzniknout zajímavé odbytovatelné produkty, očištěná kyselina sírová, různé stavební materiály, síran hlinitý, kamenec, síra, amoní a podobně. Většina z toho se postupně ukázala jako nerealistická, buď z důvodu velmi složitých technologií, které by se na to museli vybudovat, velmi drahých technologií, nejistého odbytu, vysokých nákladů právě na produkci těchto materiálů a tak dále. A z této koncepce se pomalu pro její nereálnost ustoupilo a přešlo se na koncepci, že nejlepší, nejjednodušší nakonec a nejefektivnější bude vyvedení, vyčerpání roztoků, jejich úprava a přepracování z části na zajímavé odbytovatelné produkty, a z části jejich vlastně zastabilizování kontaminantů v těchto roztocích, očištění těch zbytkových technologických roztoků od tyto kontaminanty, ekologické uložení v odkališti, které proto bylo zřízené, a vypuštění čistých vod do vodoteče, do řeky Ploučnice. Tento postup vlastně byl potvrzen i poslední analýzou rizik, která byla zpracována v roce 2010 a de facto od roku 2010 je prováděn aktivní zásah. Aby mohl být prováděn tím způsobem, který jsem říkal, to znamená ekologické vyvádění kontaminantů a jejich bezpečné uložení, tak bylo v letech 2008 až de facto postupně až do roku 2018 byly vybudovány nové sanační technologie a jsou v současné době plnohodnotně provozovány. Ty sanační technologie té posloupnosti, jak jdou od čerpání těch roztoků z podzemí, je to chemická stanice, která vlastně slouží k deuranizaci roztoků, k uvolnění a zbavení vlastně uranu jako kontaminantu. A takto vlastně očištěné, ten uran očištěné roztoky potom jdou dále na stanici likvidace kyselých roztoků první etapa, která vlastně umí tyto roztoky zahušťovat formou tepelné úpravy, při které vlastně vznikne ten zahuštěný roztok a vznikne vznikne kondenzát, v podstatě je to destilovaná voda, která se částečně využívá v technologiích a částečně je vypouštěna. Dál jsou ty návazné technologie neutralizační a dekontaminační stanice, které jsou označeny číslem 6, 10 a označena, ta poslední označena jako neutralizační a dekontaminační stanice matečných louhů. To jsou právě ty zahuštěné roztoky ze stanice likvidace kyselých roztoků.
Zase pro představu za to období sanace, to znamená od toho začátku 90. let až do současnosti, už bylo celkově z podzemí vyčerpáno takřka 130 milionů metrů krychlových těch zbytkových technologických roztoků a v současné době průměrně z toho cenomanského horizontu, znamená z toho těžebního, který je nejvíc kontaminovaný a který čistíme, čerpáme takřka 3,5 milionů metrů krychlových za rok. Z turonského horizontu, který je místně zasažen vlastně kontaminanty, čerpáme zhruba 2,5 milionu za rok. A důlních vod, což je opět jsou vody z turonského horizontu, čerpáme víc než 1 milion. Dohromady je to teda množství zas pro představu o něco větší, než je Máchovo jezero. Za to období sanace, jak jsem zmínil, se samozřejmě průběžně vyvádí uran. Nám se ho teda povedlo vyvést v podobě toho kontaminantu víc než 2000 tun. A jedna z těch technologií, ta stanice likvidace kyselých roztoků, umí ještě produkovat kamenec. To je jeden z těch odbytovatelných produktů. Toho jsme za tu dobu sanace vyprodukovali takřka 300 000 tun. A pak ty technologie neutralizační a dekontaminační stanice 10 a matečné louhy umí ještě produkovat čpavkovou vodu 25%, naprosto ideálně čistou pro chemický průmysl, kterou také odbytujeme a prodáváme. Vlastně tyto dvě komodity tím pádem i snižují náklady na tu sanaci. To období sanace, jak jsem říkal, v podstatě začalo ukončením těžby, to znamená od toho konce 90. let, intenzivně pak od toho, řekněme, roku 2009 a předpokládáme, že by mělo trvat až do roku 2037. V současné době vyvádíme vlastně tu kontaminaci ve formě rozpuštěných látek, které jsou obsaženy v kalech, které jsou vlastně produktem těch technologií. A ročně vyvádíme kolem 150 000 tun těch rozpuštěných látek. Celkem teda bylo vyvedeno víc než 1,5 milionu. A za to období těch následujících plus minus 17 roků, které předpokládáme, že by se ještě mělo sanovat, by se mělo vyvést ještě zhruba 2,5 milionů tun. Poté v tom roce 2037 bychom měli dosáhnout takzvaných cílových hodnot parametrů sanace, což jsou vlastně hodnoty, které stanovily ty analýzy rizik u jednotlivých prvků jako limitní a takové, aby byla jistota, že ty roztoky, které zbydou v tom podzemí, ty již velmi, velmi pročištěné, nikdy nemohou napáchat už žádnou škodu, nikdy nemohou ovlivnit podzemní vody natolik, aby došlo vlastně k znečištění zdrojů pitných vod, aby došlo k znečištění zdrojů povrchových vod, vodních toků a tak dále. Jsou ty limity nastaveny na hliník, železo, amonné jonty a sírany a celkové rozpuštěné látky, přes které my to právě prioritně sledujeme. Současně vlastně s sanací toho horninového prostředí ruku v ruce s tím postupuje i likvidace vrtů. Jak jsem říkal, bylo jich vyvrtáno zhruba 15 000. My z toho zhruba třetinu máme hotovou a ještě zhruba plus minus kolem 7-8 tisíc vrtů nás čeká, protože ty zbylé vrty budou ponechány jako vrty monitorovací a bude vlastně prostřednictvím těchto vrtů celá oblast do budoucna sledována, vyhodnocována, vlastně co se v tom podzemí děje. Po sanaci horninového prostředí v
této době potom by mělo dojít k likvidaci vlastně všech těch povrchových technologií, které na sanaci potřebujeme, jejich vlastně bezproblémovému a bezpečnému vložení do odkaliště a pak proběhnou finální sanační a rekultivační práce, bude zasanováno odkaliště do bezpečného stavu a proběhnou vlastně plošné rekultivace, nebo budou spíš dokončeny plošné rekultivace i na těch naposledy provozovaných vyluhovacích polích. Protože rekultivační práce samozřejmě běží tak, jak postupně se likvidovaly ty povrchové areály, jak po hlubinné těžbě, tak jak vlastně končí provoz a zmenšuje se potřeba prostoru vlastně dotěžování těch zbytkových technologických roztoků na vyluhovacích polích, tak se pomalu vlastně ustupuje z těchto polí, která nejsou do budoucna potřeba nebo nebudou do budoucna potřeba a ty jednotlivá pole a jednotlivé prostory se postupně rekultivují. Takže v tom závěru po ukončení vlastně sanace po tom roce 37 se předpokládá, že zhruba do toho roku 2042 by mělo dojít k likvidaci těch sanačních technologií a ke dokončení vlastně rekultivačních prací v celé oblasti a tím by mělo být v uvozovkách uklizeno po celé těžbě, a to jak hlubinné, tak chemické v celé oblasti. Nicméně, jak jsem zmínil na začátku, pořád tady zůstává poměrně zajímavé, minimálně prostá, zajímavé množství uranu, které nejspíš dřív nebo později, nicméně řekněme v horizontu někdy za 20, 30, možná za 50 roků, bude pro stát nebo nějakého těžaře natolik zajímavé, že se nejspíš pokusí a zase buď hlubinnou těžbou nebo chemickou těžbou tento uran získat. A samozřejmě, kdyby chtěl ho získávat i tou chemickou těžbou, tak samozřejmě by to bylo úplně o něčem jiném, než byla ta chemická těžba, která začínala v 60. letech, vlastně v době, kdy nebyly dostupné špičkové materiály, špičková technologie, špičkové vybavení, jako by bylo dostupné v současné době, nebyly takřka žádné znalosti z hlediska geologie, hydrogeologie této oblasti, tektoniky a tak dále. Je to zase nesrovnatelně lépe zmapováno díky tou obrovskou vrtnou činností, která tady proběhla a tak dál a tak dál. Takže samozřejmě i ta chemická těžba by byla nesrovnatelně bezpečnější, než byla vlastně v těch 60., 70., 80. letech. Takže tolik asi historii těžby uranu a k těm důvodům sanace a k sanaci samotné. Teď mi to hlásí, že mám stlumený mikrofon, pardon, děkujeme. Pojďme si dát prostor na dotazy, takže je možné se vás zeptat na cokoliv. Čas se nachýlil, takže věřím, že většina účastníků už je unavená, ale příspěvek byl zajímavý. Já to zase vnímám tak, že jsem nechtěla to téma zelené politiky zaměřovat pouze celorepublikově, ale trošičku i regionálně, takže proto došlo k oslovení vlastně i vás a já jsem moc ráda, že jste to pozvání přijal, protože mi to přijde nesmírně zajímavé. A se stalo. Už jsme mluvili s panem ředitelem, že právě by se nám líbilo, myslím teď s panem Kašparem, že by se nám líbilo, že vůbec jsem netušila, že je možné právě navštívit i tu lokalitu vlastně z žáky, ze studenty. A to si myslím, že ta názornost je úplně nejlepší a to jim dá úplně nejvíc. Takže věřme, až ta doba koronakrize, takže se všechno rozhýbe tím správným směrem a že se uvidíme i fyzicky. Tak. Přesně tak, budeme za to i rádi, protože vidíme v nich potenciální budoucí zaměstnance.
Protože ta doba, po kterou to tam bude fungovat, je ještě dlouhá, že jo, a my už asi v roce 2040 to úplně nezachráníme. Takže bude to na těch žácích, na těch studentech. Já jsem moc ráda, že nám přinášíte vlastně takový ten pohled možná z jiné strany, protože řada těch dospělých jako lidí může tu společnost vnímat, nechci říct jako negativně, to je jako špatně, ale to, co jsme si tady nadrobili, tak to si také sníme, ale myslím si, že je potřeba vidět v tom tu pozitivní věc, že tam probíhá nějaký záslužný proces, který má samozřejmě dopad. A zejména na nás tady. Takže děkuji za to, že možná jste změnil trošičku i to nastavení toho vnímání. Díky moc.